10 let bez medaile z vrcholné akce, teď k ní ale pod Karim Jalunenem bude blízko, aspoň podle hokejových osobností, k nímž patří bývalý útočník Jiří Tlustý. Ten si sám na světovém šampionátu zahrál v roce 2013. Letos to mají dobře poskládaný a je tam hodně dobrých men a hodně dobrých hráčů, takže teď už záleží jenom na klucích, jak si sednou a jak to vlastně vstoupí do toho turnaje, což bude jaký důležitý. Ale věřím, že letos by mohl být po dlouhé době nějaký úspěch a kluci by a ty, co jsou tam, tak by se ho zasloužili. Po 75 letech tuzemskou reprezentaci převzal zahraniční kouč. Po Majku Buknovi v poválečných letech se teď dostalo na finského stratéga Jalunena. Přestože mezi odbornou veřejností byly na jeho jmenování různé názory, Tlustý je rozhodně pro tuto volbu. Navíc sám má zkušenosti s finským hokejem ze sezóny 2016-17. To po konci v New Jersey zavítal do Karpatu Oulu. Já si myslím, že v tuhle tu chvíli to nikdo nechtěl moc dělat a proto je dobře, že někdo přišel takovýhle a vlastně vnese do toho našeho hokeje trošku nový vítr a vlastně bude to nějaký jiný náboj. A ty dva turnaje, co teď hráli kluci, taky odehráli skvěle, vyhráli oba dva, což je dobrý signál, ale samozřejmě to mistrovství světa je úplně něco jiného. A zase přijeli jiní hráči, zkušenější hráči, lepší hráči, ještě se nahál, takže říkám, já věřím, velice věřím klukům, že udělají dobrý výsledek a že by konečně pro český národ a českého fanouška přivezli nějakou medaili. Ale tak já jsem byl ve Finsku, asi když jsem končil, tak jsem měl finský trenéry a je to trošičku něco jiného. Hlavně to trénování ve Finsku bylo zážitek a hlavně vidět, jak všichni makají, takže já doufám, že to budou dodržovat kluci tady a budou následovat i pokyny toho trenéra a uvidíme a doufáme, že to dopadne dobře. Tlustý se zastavil nad opomenutím Filipa Chlapíka, který po olympiádě přišel o další vrchol sezony. Já si myslím, že typově hokejisti jsou stejný, jak Chlapík, tak Holík, ale zase samozřejmě je tam vidět, že tam je trenér z Brna, takže si tam drží svého koně, ale Chlápa trošku ztratil tu formu, co měl během té sezóny, jak v tom finále nebyl tak zvučnej, ale přece jenom odehrál neskutečnou sezónu a myslím si, že i to, že ho nevzali na olympiádu, tak on by si zasloužil být na tom mistrovství světa, ale jak říkám, trenéři nevěděli, kam ho zařadit a prostě jsou to typově podobní hráči na tu předsovku s Petrem Holíkem, takže si vybrali Petra Holíka a myslím, že tam bylo ještě i více men, který byli taky na hraně, nebo se kterými on se prál, ale prostě to tak udělali trenéři a myslím si, že oni moc dobře vědí, co dělají a doufám, že jim to prostě sedne.